Otče, nechci být obchodníkem jako ty. Františku, a já na tebe spoléhám. Buď poslušný svému otci. Dosud jsi užíval života, radoval se s přáteli. A teď už konečně dělej, co je třeba. Nemohu. Měl jsem v noci sen a vím, že je od Boha. Viděl jsem palác plný zbraní a ozdobený kříži. Chci tedy do armády a bojovat za čest a stát se rytířem. To je ovšem jiná, to ti schvaluji. Nuže, zde máš oděv hodný syna obchodníka. Děkuji ti, milý otče. Jsem rád, že odcházím s otcovským požehnáním. František se teda vydal na cestu, přespával venku a sám a zpočátku trochu litoval, že nezůstal v pohodlí domova, protože jeho zdraví bylo chatrné. Bůh však měl s Františkem jiné plány a tak mu v noci opět poslal sen, ve kterém k němu promluvil. Proč opouštíš Boha, bohatého pána, a chceš sloužit pouze jeho chudému služebníku? Nyní František poznal, že předchozí sen špatně pochopil. Teď už ví, že se nejedná o rytířský boj, ale boj duchovní. To znamená boj se zlem, lidskou pohodlností a lhostejností. Boj o to, aby lidem navrátil zpět Boží lásku a pokoj tím, že jim ukáže pravdu a vyzve k pokání. Musel ale nejdřív začít u sebe. Vstal a vrátil se domů. Tam však jeho nové rozhodnutí působilo, jako by se pomátl. On sám se musel učit poznávat Boží vůli a pomalu se měnit z nerozvážného mladíka v muže, který plní vůli svého otce v nebesích. Díky své cestě však František poznal novou lásku, a to lásku k chudobě. Doposud bohatý mladík okusil marnost pomíjivých věcí a zamiloval si prostotu a chudobu. Oblékl prostý šat a mnoho času věnoval modlitbě. Jednou, když se modlil k Bohu v polorozpadlém chrámu svatého Damiana, uslyšel opět jasný Boží hlas. Františku, jdi a obnov můj dům, který, jak vidíš, se rozpadá. Doslovně a s vytrvalostí se pustil do díla opravit polorozpadlý chrám. Peníze získával žebrotou a v tomto chrámě také přespával. Brzy se k němu přidávali další bratři a tak se dílo dařilo. Nebyli to však jen bratři, muži, koho Ježíš oslovil. Nuže, podívejte, jak to bylo dál.
Kláro, podívej se na ty mnichy, jak těžce pracují. Zdá se, že opravdu žijí podle Ježíšova evangelia. Bojují proti pohodlnosti a lenosti a svým životem hlásají radost a velkou lásku. Ano, a přesto mnoho lidí si myslí, že jsou to blázni. Mně se však jejich život líbí. Pojďme se také my naučit jejich radosti a lásce. Nejsme si to tak silné na práci, ale můžeme je podpořit vytrvalou modlitbou. Zdávejme Bohu díky, že činí tak podivuhodné věci. Máš pravdu, Kláro, pro mnohé jsou to blázni, pro jiné zachránci a my jim můžeme pomoci. Však dost již bylo zábavy, plesů i radovánek. Už nejsme tak malé, abychom si jenom hráli. Budeme jejich matkami a sestrami, které je vyšlou do světa a pak s láskou a modlitbou očekávají jejich návrat. Zdejme se našich majetků, krásných šatů a hraček, které často vedou k hádkám. Tolik je chudoby, tělesné a hlavně i duchovní mezi námi. Je třeba stále prosit o víru, lásku a sílu. Ano, pojďme a modleme se. Dej nám, Pane, víru, lásku, sílu, dej nám, Pane, naději a pokoru. Dej nám, Pane, víru, lásku, sílu, dej nám, Pane, naději a pokoru. Takovou víru, která pohne skálo, takovou víru, která povodí den, takovou víru, pevnou a stálou. Dej nám, Pane, víru v jméno Tvé. Dej nám, Pane, víru, lásku, sílu, dej nám, Pane, naději a pokoru. Dej nám, Pane, víru, lásku, sílu, dej nám, Pane, naději a pokoru. Bůh ale chtěl od Františka víc. Pro slovo kostel i církev je v italštině stejné slovo chiesa. Františkovo opravování kostela bylo předobrazem jím později zakládaného řádu sloužícího k nápravě v církvi. František miloval přírodu a všechny tvory. Chápal jasně, že je rozdíl mezi tím, co stvořil Bůh přímo a co skrze lidi. To, co je čistě dílem Božím, je dokonalé, protože je to stvořeno dokonalou láskou. Kázal ptactvu a domlouval se s vlky. Obojí však sloužilo jako kázání pro další posluchače. Pozornost ptáčků měla vést lidi k ochotě naslouchat Božímu slovu. Zkrocený vlk zas naznačit, že i největší hříšník se s Boží milostí může napravit. Ve Františkově životě vše vedlo k probuzení lásky k Bohu, kterou žil. Nuže, posuďte sami. Buď veleben, o Pane můj, nejvyšší králi, vše a zní krále Tvé, za dary dík z Tvé dlaně otcovské. Vytvářel František kolem sebe společenství se svými druhy v hrubé kutně, prostými slovy na různých místech a osobním příkladem ukazoval ostatním lidem, jak je zapotřebí žít podle evangelia. Thank you.
Svátky tak krásné, ale už další dobou mě trápí, že si tak dobře neuvědomujeme tento boží dar. Je to tak, lidé často zapomínají, proč se vlastně tyto svátky slaví. Světský život je pohlcuje a schon dává zapomenout na to nejdůležitější. Mám v srdci touhu opět přiblížit Ježíše k lidem a to přece stojí zastavit a žasnout. Nevím, bratře Františku, jestli je možné změnit lidi. Oni tě nebudou poslouchat, vždyť toho mají tolik na práci. Bratře Pavle, sám víš, že Bůh je neskonale dobrý. Ano, přesně tak. Když Bůh dá člověku touhu, ukáže mu i řešení. Mnoho času jsem věnoval modlitbě a už vím, jak to uděláme dál. Se svolením papeže postavíme v Grečiu Betlém. Jak ho chceš postavit? Vždyť Vánoce se blíží, to nemůžeme stihnout. Postavíme ho tamhle v té přírodní jeskyni upravené podle Evangelia. Budeme tam sloužit mši svatou, při níž bude hlouběji prožíváno tajemství Vánoc. Tak co, bratře Františku, pustíme se do toho? Ano, nebo docud jsme udělali málo nebo nic. Čiňme pokání a slavme s radostí mši svatou, při které Pán Ježíš opět sestoupí až k nám. A znovu se narodí láska i v našich srdcích.